Nemám jí raději vedle. Nemám jí raději vedle. A na co to, že to já mám mít jako? Tak to nevím, jestli úplně... To úplně nevím, jestli to je pro mě v tom případě. Tak jo. Ty, a teďka bacha, co říkáš, ale... Jo, ne, už nebudu moc šeptat takový ty rasistický komentář. To je hlavně pro lidi, co natáčejí na dvě kamery. Jo, tak jo, víš co, dva mikrofony, dvě kamery, víš co. A kde to máš? Tak... Ježiši. Tomáši. Je tu Tomáš? Není tu Tomáš. Tomáši. Půl hodinka, to je v chillu, to stíhá. Kameru jedna, kameru dvě, za půl hodinky sestříhaný, já tomu nerozumím, jako kde je problém. A dal nám to. Jako jestli chceš mít kvalitní, tak to možná potrvá díl. Ale jenom možná. To by to chutná? Já mám třeba rád jako... Za 50 korun, chápeš to? Půl litr. Já mám rád mate kolu. To jsem nikdy neměl. To je dobrý, to je tohle, ale je to prostě kola zároveň. Po vás se pak budou chtít znalosti. A my to tady nikdo nechceme dělat, víte co? Aspoň něco máme společné. Jak se vy dostanete k tomu, že prostě pracujete jakožto, nebo že pracujete skrze analýzu filmu? Neřekl bych nutně, že pracuji skrz analýzu filmu. Nebo jak je to myšlené? Nebo možná se ptám jako jinak, co děláte jako v tom filmovém světě? Různý věci. Psaní, uvádění, vedení, debat. Teď tady třeba pedagogika v rámci studia pedagogického minima na FAMU. A další jako záležitosti. No. Můžeme začít, nebo... Jo. OK. Teď to bude, jak se obávám, ale je to nezbytné, ta méně záživná část. A to víc jako ta teoretická, která dost dobře musí být. A důvod, proč jsem předtím, nebo jsme předtím probírali Matrix, respektive Matrixy, a ukazovali jsme si na nich, že žánr je proces,
který rozhodně jako není ahistorický, ale podléhá konkrétnímu jako dobovému historickému vnímání, proměnám napříč dobou a i působení různých jako sil nebo protisil, jako diváků, kritiků, recenzentů, studií, lidí stojící za propagací a i jako v rámci toho samotného díla. Tak tady tohle mělo zpět k tomu, že si to jako nějak uzávorkujeme v podstatě do konkrétní žánrové, podle mě asi jako nejpřístupnější a hlavně jako nejrozšířenější teorie, která se týká žánru, a to film žánr od Ricka Altmana, který teda ještě v případě jako žánru editoval knihu o muzikálu, hollywoodském muzikálu, do které také přispěl vedle toho, že tu knížku editoval. A ta teorie nebo ten přístup, s kterým přišel, se jmenuje semanticko-syntakticko-pragmatický přístup, což zní děsivě, plně chápu. A vidím vaše výrazy a předpokládám, že v rámci livestreamu na ně Martin jako velmi hezky zoomuje. Původně jako to bylo semanticko-syntaktický přístup, ke kterému až později v knize film žánr přidal ten pragmatický. A můžeme si to, aby to pro vás bylo přístupnější a pochopitelnější, udělat na pomocí takového cvičení, které se dělává. A to, že zkusme si říct nějaký žánr, který je jako vám povědomý a dokázali byste k němu jako něco říct. Nějak ho rozpoznat na základě nějakých prvků, postupů, témat, tady těchto věcí. Většinou se to dělává jako na westernech, nebo já mám zkušenost, že se to dělává na westernech. Vám by bylo jako něco blížšího než westerny? Můžu se zeptat, je pohádka žánr? Dost proměnlivý a má jako ústní tradici, takže jako je i hrozně nestálý. Ale jasně, pohádka je žánr. Horor? Může být? Jo, klidně. Chcete horor? Mhm. Někdo řekl ne? Dobře. Okay. Tak si dáme horor. A teď použiju ta nehezká cizí slovíčka, díky kterým člověk vypadá chytřej než je. A to semantický, syntaktický a pragmatický přístup k žánru, kdy semantikou nebo pod tím semantickým se myslí konkrétní prvky, které jsou spojovány s tím daným žánrem. Pod syntaktický se myslí konkrétní uspořádání těch prvků v rámci nějakého vyprávění, schématu, vypravického vzorce nebo tak. A nebo i tématu klidně. Například v těch westernech je to jako střed starého, nového, střed staré a nové přicházející moderní civilizace a tak. A pragmatický, což je ten aspekt v podstatě propagace ze strany studií, rozpoznání diváků, určení jako kritiků, odborné obce. Takže ten můžeme jako v případě hororu nechat teďka stranou. A zkusíme si semantický, čím se myslí konkrétní prvky, samostatné, izolované, zatím jako do ničeho neuspořádané prvky v rámci toho semantického aspektu. Co byste přiřadili k hororu? Jaký prvek jako patří k hororu třeba? Jasně, jednoznačně. Monstrum je jako takový. Může být, ale to jsou už jako konkrétní emoce třeba. Ty tam jako nemusí nutně jako zapadat. Minimálně jako v tady tomhle členění. Nějaký temno třeba? Nebo jako vraždy třeba, ale OK. Prosím? Jo, jako určitý stylistický prvek tma, jasně. Když je monstrum, tak máme případně i oběť, nebo jako někoho, kdo to přežije. Nebo nějakou jako přeživší. Jako
Znáte označení Final Girl? Jo, většinou v hororech je to žena, která přežívá, proto to označení Final Girl, a poráží to monstrum, nebo minimálně od toho monstra utíká, zatímco jako ostatní umírají. A to je jako taky označení spojované s hororem, které se přeneslo do běžné, jako, převážně jako fanouškovské řeči, ale je to označení, které původně jako pochází z akademické sféry, z feministických psychoanalytických kruhů, kdy byla debata, nakolik ta Final Girl je jako taková feministická hrdinka, nebo nakolik je to jako šovinistické a tak. Ale jednoznačně jako Final Girl, nebo prostě nějaká přeživší, většinou žena, k hororům patří. A některé jako pozdější horory si jako s tady tímhle typem postavy Final Girl, tou přeživší, pohrávají a pohrávají si i s tím jako diváckým očekáváním, jako spojeným s tímhle, že ji třeba zabijí nebo ji zmnožují a tak jako podobně, že jdou jako proti těm diváckým očekáváním. A co dalšího by jako k hororům mohlo patřit? To už je konkrétní téma, které by mohlo být jako v tom syntaktickém, ale když zůstaneme ještě u těch prvků, monstrum, oběť, přeživší, nějaké ty vraždy, řekněme, budiš. A monstrum myslíte konkrétně jako vraha, vraždící osobu, nebo monstrum jako skutečně monstrum? Jasně, takže to může být nějaká jako příšera ohrožující lidi nebo něco takového. Jasně, může být. Pokud je to většinou jako něco natural, že je to jako monstrum, který je člověk, který vraždí, tak jako se jedná konkrétně jako subžánr slasheru, že jo, vyvražďovačky. Kde jako nutně nemusí to být jako člověk, může to být jako něco nadpřirozeného. Povětšinou to ze začátku jako bývá člověk a v těch jako dalších sériích nebo jako v dalších pokračováních a v sériích to je něco nadpřirozeného, ať už jako v pátku 13. nebo jako v těch dalších jako 80kových slasherech. Freddy Krueger s Noční můry v Elm Street je jako třeba monstrum od úplného začátku, že jo. A pak ještě čím dál tím větší monstrum, co člověk dozvídá jako minulost tady téhle postavy. OK, tak máme přeživší, nějakého toho vraha, nebo nějakou vraždící osobu, nebo prostě monstrum, klidně něco nadpřirozeného. Máme nějakou tmu, máme oběť, můžeme mít i nějakou jako konkrétní destinaci, jak jsme si řekli, že v případě noáru máme město, často třeba San Francisco, tak u hororu můžeme mít co? Opuštěný dům, jasně. Některé horory se často odehrávají v nějakých jako lokacích a povětšinou jako se na základě toho pak označuje ten konkrétní jako subžánr toho hororu. Takže se horor může odehrávat nebo často se odehrává kde třeba? Vesnice. Může být. Jako vesnice, fajn. Já jsem myslel třeba jako chaty, že jo, v horách, nebo chaty různě jinde. Nebo v kempech, v letních kempech. Jako třeba minimálně jako prvních pár dílů pátku 13. Takže máme prostředí, máme postavy, máme něco, co k tomu jako patří, vraždění a tak. Tomu a jako specifickou práci se svícením a s nějakými jako stylistickými prvky. A to jsme měli ty jednotlivé stylistické prvky, které patří do toho semantického přístupu, který dost dobře nemůže být jako jenom tak osamělý, protože to by nám jako moc toho neřeklo, protože jde i o uspořádání těch jednotlivých prvků. Protože kdybych měl teďka čistě improvizovat, tak kdyby třeba... nic pořádného mě nenapadá, ale OK. OK, přeživší by
Ne, monstrum by zabilo přeživší, nebyla by vůbec žádná přeživší. A monstrum by si jelo oddechnout do chaty, jenom proto, aby si oddechlo od zabíjení, protože to monstrum už nebaví. Tak bychom to jako neměli úplně horor, ale mohli bychom mít, já nevím, hororovou komedii, kde by byla určující jako ta komediální složka nebo ten komediální prvek. Prostě monstrum už nebaví vraždění, tak si jede oddechnout do chaty, kde se dá binge watch nějakých hororů na Netflixu nebo na něčem takovém, že jo. Tak to není úplně jako běžný horor, nebo by to byl horor, který jako jde vloženě proti očekáváním a proti konvencím toho hororu. Takže jde právě i o uspořádání těch jednotlivých prvků, což je ten syntaktický aspekt, to usoustažnění těch jednotlivých prvků, jak se k sobě vztahují. Takže v rámci toho usoustažení těch jednotlivých prvků, ale třeba i toho tématu, bychom mohli říct co v případě hororu. Kdybychom to zkusili dát do nějakého schématu, do nějakého příběhu, do nějakého vyprávění, do nějakého jako uskupení těch jednotlivých prvků. V případě úplně jako nejkonvenčnějšího hororu, co by se v něm dělo? Máme přeživší, máme monstrum, máme oběti, máme vraždy. A děje se to třeba ve vesnici, nebo na chatě, nebo na nějakém kempu, nebo v opuštěném domě, nebo v nějaké jako gotické budově. Protože jsou i gotické horory. Prosím? Jako co by se dělal? No. Že píle, že nějaké normální definici lidé hned na začátku? Že to jako se k tomu, že musí nějaký nabitý místo? Může být, ale jako některé horory jako začínají přímo těma vraždama, že jo. V případě Břízkutů je to velmi typické. Že jako začínají těmi vraždami a pracují s tím v každém tom díle. A povětšinou ty vyvražďovačky od 80. let jako začínají fakt těmi vraždami, aby navnadili nějak jako to krvemilné publikum. Ale jako dalo by se říct, že to jako usoustažení těch prvků by v tom nejkonvenčnějším možném slova smyslu vypadalo tak, že ať už ve vesnici, v chatě, v kempu, v opuštěném domě, to je úplně jedno, v jaké té lokaci, ale třeba v jedné z těch, které jsou jako časté pro ty horory jako prvky, tak bychom měli prostě partu lidí, která si jede do nějaké vesnice, do nějaké chaty nebo do kemp odreagovat a nějaké monstrum, ať už jako člověk nebo něco nadpřirozeného, vraždí ty jednotlivé lidi, kteří tam přijeli. A tudíž je tam řada obětí a jsou tam ty vraždy a povětšinou se to třeba odehrává v tmě, že pořádně jako nevidíme, nebo jsou tam jenom ty cákance krve a tak. Ale přežije to nějaká přeživší, která porazí, nějaká ta final girl nejčastěji, která porazí to monstrum. Ať je jako skutečné nebo nadpřirozené, to je úplně jedno. Tak to by bylo jako to nejkonvenčnější možné uspořádání těch jako jednotlivých sematických prvků, jo, těch jednotlivých jako prvků, které patří k tomu žánru, do toho syntaxu žánrového, čili do toho uspořádání těch jednotlivých prvků na rovině toho schématu nebo toho příběhu, toho vyprávění, toho nějakého jako vypravického vzorce. S tím, že do toho syntaxu patří třeba i téma. Napadá vás jako nějaké téma v hororech? Jako pokud jste viděli třeba Vřízkoty, tak vám se vyloženě jako baví o těch jako tématech těch hororů. Protože Vřízkoty jsou, na tom jsme narazili minulou hodinu, metafikce, že jo, vedle toho, že jsou to horory, tak jsou to jako metafikce, kdy ty postavy koukají na horory, baví se o nich a jsou si vědomi těch právě pravidel, protože se cílí na to poučenější publikum znalé těch hororů dřívějších a jejich konvencí a témat. Dobro proti zlu. Jasně, obecně dobro proti zlu. Což by mohlo platit ale i pro pohádku nebo tak. Kdyby se to nějak obecně jako interpretovalo nebo spíš stáhlo konkrétně k hororům, tak viděli jste první Vřízkot? Je to to, na co byl Scary Movie jako parodie? Jasně. Jo. Tak to asi nějaký části z toho. To zvláštní vidět Scary Movie a nevidět Vřízkoty, ale OK. Tak. V prvním Scary Movie se vloženě jako baví v případě těch konvencí o tom, že zvlášť jako pro osmdesátkové horory, vyvražďovačky, jako pokračování Halloweenu, jako pátky 13. a další, prostě platilo to, že ty horory, přestože byly určeny pro mladé publikum,
a byl v nich jako nějaký sex nebo nějaká nahota a nějaké násilí, protože to bylo lákavé pro mladé publikum, které jako tohle chtělo vidět na plátně, jako něco jako zakázaného, tabuizovaného, tak ty horory osmdesátkové byly poměrně jako konzervativní a tradiční, takže tam platilo, a ta postava z Řízkotu si z toho utahuje, platilo, že pokud jste souložili, tak je jasné, že zemřete. Takže povětšinou jako Final Girl byla buď pana, nebo byla jako cudnější, chytřejší než ostatní, kteří byli tak blbí, že prostě šli do sklepa pro něco, nebo se osamostatnili v rámci part a vydali se do lesa, nebo si prostě jako chtěli užít a souložili, nebo se opili, takže jako byli potrestáni za to, že souložili, nebo že se opili, nebo zhulili, nebo jako další věci. Takže jako tady tohle téma, ta syntaxe, patří k té syntaktické části těch hororů. U těch westernů je to třeba, no. To je prostě téma, jako syntaktický? U soustažení těch prvků, jak se ty prvky vztahují k sobě v rámci toho příběhu, vyprávění a to, jak jsme si to řekli u toho hororu v rámci toho konečního příběhu, tak i to téma. U těch hororů je třeba tady tahle konzervativní, tenhle konzervativní výklad, to může být téma, nebo u těch jako westernů to prostě může být střed toho starého a nového světa, prvek v podobě železnice, rozvoji jako civilizace ve westernech, a to zároveň v syntaxi je určité téma nahrazení starého, teda nahrazení starého novým, jo, té jako ne civilizace v uvozovkách, něčím jako civilizovaným, tou civilizací, rozvojem, vlaky, modernitou a těmihle věcmi. V těch kyberthrillerech jsme mohli mít tu technologii, která představuje hrozbu, třeba ta moderní technologie počítače, prostřednictvím kterých se jako velmi snadno ukradne ta identita, nebo prostřednictvím kterých se jako velmi snadno špehuje, výzluje, jako to dělá třeba Martin. A to téma by bylo, že technologie představují hrozbu a představují ohrožení a měli bychom si na to dávat pozor, třeba v kyberthrillerech. Nebo i v tom Matrixu jako kyberthrilleru, minimálně v jednice, která je jako dost technofobní v tom slova smyslu, že je třeba svrhnout nad vládu strojů nad lidmi a něco s tím dělat. Jo, to je vlastně jako zakončení nebo vyznění významové té jedničky Matrixu. Tak to by byl ten syntaktický aspekt, to téma v případě sci-fi nebo kyberthrilleru. A tu pragmatickou rovinu na těch Matrixech i na pokračování Matrixu jsme si ukázali v případě těch plakátů, v případě interpretace těch plakátů, v případě upoutávek a v případě jako dalších věcí s tím spojených. V případě toho pragmatického přístupu jsou dobré otázky, které si člověk jako může klást. Například, kdo promlouvá žánrovými pojmy, ke komu a proč? A proč jsou některé filmy popisovány žánrovou terminologií a jindy žánrové pojmy opomíjeny? To je dobré, když se člověk jako zamýšlí nad žánrem, jak je žánr propagován, komunikován. Kdo používá ta žánrová označení za jakým konkrétním účelem? A tady je třeba ten příklad toho filmového teoretika, který používá žánry k vymezení jako vlastního textu, vlastního eseje pro nějaké uznání v rámci akademického světa. Nebo třeba, když budete dělat tu textuální analýzu a budete se vztahovat k žánru, nebo když budete dělat pak ve druháku tu komparativní analýzu a rozhodnete se, že se budete vztahovat k žánru v rámci toho zaměření, tak budete jako pracovat s nějakými žánrovými označeními a vnímat jako ten žánr po svém a můžete narazit na to, že jako ten žánr vnímá někdo jiný nějak jinak, že pro někoho je jako žánr jiný, určující, podstatnější při vnímání toho samotného díla. Jak jsme si ukazovali třeba ty plakáty Matrixu nebo začátek toho Matrixu, tak někdo říkal thriller, že jo? Někdo říkal sci-fi, někdo říkal akce.
někdo jako může vnímat směs tady tohle, pro někoho je víc určující, že je to akce, pro někoho, že je to sci-fi a tak dál a tak podobně. OK, a teď můžeme přejít, nebo je vám něco jako nejasného z tady tohle, protože to je jako trošku náročnější. Potřebujete něco víc jako osvětlit? Možná dát ještě příklad toho syntaktický. Semanticko-syntakticko-pragmatický. Jasně, v pohodě. Těm semantickým, ono je to jako tady vypsané a jako ty prezentace vám budou poskytnuty. Já ty prezentace dělám prostě formou jako prostě studentské opory, ať to máte k dispozici. Když to pak budete potřebovat v rámci těch textuálních nebo komparativních analýz a nebo jako k maturitě nebo k čemukoliv. K tomu semantickému přístupu patří jako konkrétní postavy u toho hororu, jako monstrum, přeživší a tak. Patří tam i jako konkrétní lokace, jako vesnice, chaty, kemp, opuštěný dům, nebo jako nějaká gotická vila, hrad, nebo něco takového. Patří tam jako zvuky, nebo jako styl, věci, které se týkají toho stylu. Jako někdo zmínil tmu, jako která patří k hororu. Že jo? K tomu syntaktickému přístupu tam jde jednak o to téma a jednak o usoustažnění těch prvků k sobě. Jak jsme si říkali, že se z těch prvků stávají jako něco, co je součástí vyprávění, něco, co je součástí nějakého schématu, něco, co má jako nějaké téma, které to jako spojuje, drží pohromadě. Ono se většinou, nebo já to můžu osvětlit ještě na úplně jiném případu, protože je to semantický, syntaktický, je z různých jako vědních oborů, lingvistiky, film studies, semiotiky a dalších. Ale jako máme abecedu, kterou jako všichni známe, že jo? A, B, C, D, E, F, G, H, H a blabla. Tak to je jako semantika, ty jednotlivé prvky. A, B, C, D, to jsou jednotlivé prvky abecedy, že jo? Semantika. Syntaktika je konkrétní uspořádání těch prvků, protože abeceda je škála možností, jako omezená škála možností A až Z. A syntaktika je, že v rámci té abecedy vyberu nějaká slova a vlastně utvořím něco uceleného, jako utvořím ta slova. Nebo vyberu písmena tak a utvořím něco uceleného. Takže z abecedy A, B, C, D, blablabla, tak jako utvořím slovo. S-L-O-V-A. To je ten syntaktický prvek. Jo? To je uspořádání těch prvků do toho syntaxu. Do něčeho jako uspořádaného, co ideálně dává nějaký smysl. Že jo? Víte, že já z abecedy používám písmeno S-L-O-V-A a S-L-O-V-A jako tvoří slovo nebo slova. A víte, co jako slovo znamená nebo co slova znamenají. Nebo si to dokážete nějak vyložit. Že jo? Je to teď jako trošku srozumitelnější? OK. A pragmatický to je vložení ta propagace, způsob interpretace publikem, kritickou, akademickou obcí, studii a vložení jako působení tady těchto jako protisil těch různých zájmů toho, kdo to jak interpretuje, za jakým účelem. A právě jde o to usoustažení těch prvků v tom slova smyslu, že jako zmínil jste to Scary Movie, což jako tady je přímo ukázané. Že jo? A Scary Movie v jeden moment, nebo v více momentech, ale jako hlavně v tomhle momentu, paroduje ten první Matrix, stejně jako to dělá třeba Shrek, nebo jako velká řada dalších titulů po uvedení prvního Matrixu, který zkultovnil. Takže jako tady v Matrixu jsme měli ten konkrétní prvek z hongkongské akce třeba. Jo? Jenže když je to přesazené do jiného toho syntaktického rámce, do jiné syntaxe, žánrové, tak už se to stává parodí ve Scary Movie nebo ve Shrekovi. Jestli je to takhle teď srozumitelnější. A přejdeme k procesu zžánrovění, což zní hrozně, ale je to poměrně jako jednoduché, rozhodně jako jednodušší, než tady tohle, ty tři nehezká cizí slovíčka, která se dají nahradit
slovem prvky, usoustažení těch prvků a konkrétní téma nebo působení těch různých protisil, propagačních, diváckých, akademických, recenzenských a jiných. V případě toho procesu zžánrovení jde o to, že žánr jako není nic fixního, co by se neměnilo, ale jak jsem už zkrát řekl, že se to mění v průběhu historie a některé žánry jako zanikají, nebo se pak znovu objevují, případně se nepoužívá to žánrové označení. Narazili jsme tady v té předchozí hodině nebo dvou k tomu označení Chase Films v souvislosti s prvním Matrixem, nebo Uncle Josh, nebo Ruby Films v souvislosti s tím čtvrtým Matrixem, což je označení, které se jako až na výjimky nepoužívá. Že jo? To se používalo před stoletím, nebo víc než před více než stoletím. A v současnosti jako skoro vůbec, většinou v nějakých akademičtějších nebo odbornějších textech. Takže jde i o to, kdy se co a jak užívá a jak se to užití proměňuje a jak se jako díky tomu užití ten žánr osamostatňuje jako soběstačný žánr. Ono se to většinou ukazuje na romantických komediích, takže si dáme označení romantické. A komedie. A v případě toho procesu zžánrovění jde o adjektivizaci a substantivizaci, což zní hrozně, ale jde o to, co je adjektivum a co je substantivum. Že jo, co je podstatné a co je přídavné jméno. Tak jako asi víte, že komedie je substantivum, že jo. A romantické je adjektivum jako přídavné jméno. A v rámci jako tady tohle chápání žánru jde o to, že ty žánry, než se stanou jako plnohodnotnými žánry, tak se musí osamostatnit. Jako původně byly romantické komedie. A postupně, jak vznikalo čím dál tím víc romantických komedií a jak jako lidi začali rozpoznávat, že k romanci patří tady tohle a že to vlastně nemusí být ani vtipné, nutně, tak mohla být romance jako samostatný soběstačný žánr, který prošel tím procesem jako zžánrovění, kdy z toho adjektiva něčeho jako přídavného k tomu jako žánru, substantivu, stabilnímu komedie, tak postupně přešlo k tomu, že je to romance. Podobně to bylo i jako s jinými žánry. Uvádí se jako často i westerny, protože western chápeme jako soběstačný žánr v současnosti, ale dřív tomu tak nebylo a dřív western ani tak chápán nebyl a nebyl ani tak jako označován, ani se tak o něm nepsalo. Byly westernové romance, byly westernové komedie, byly westernové melodramata, byly westernové muzikály, kde se prostě zpívalo. Až ale lidi začali rozpoznávat, že k westernu patří saloon, že jo, salon, že tam patří vlaky, že tam patří železnice, že tam patří nějací jako desperádi, že tam patří šerif, jako ty semantické prvky. A že se ty semantické prvky nějak sobě vztahují a usoustažňují, že třeba desperát vykradne banku a tak po něm jde šerif, setkají se třeba v salonu a pak je tam přestřelka a šerif zvítězí nad desperádem, dobro vítězí nad zlem a všechno jako dobře dopadlo. Takže jako lidi rozpoznali, že tohle patří jako určité schéma k westernu a tak už to jako není, řekněme, westernová romance nebo westernová komedie nebo westernové melodrama nebo cokoliv, ale je to prostě soběstačný žánr fungující sám o sobě, western, který se může ale jako míchat s dalšími různými žánry. Tohle bylo asi jako předpokládám pochopitelné, i když jako náročné, únavné, protože je to teoretičtější. A máme tu ještě přežánrovění. Takže jsme měli proces žánrovění, jak se jako žánr stává žánrem. Potřebuješ otevřít? Martin se dobývá dovnitř. Jestli by si mohl máš půl hodiny přejít k těm 20 minut. Uh-huh. K tomu, co je trápí. Textuální analýzy? Já jenom dokončím tuhle část a přejdeme k tomu. Jo? Jasně.
tak tady je přežánrovění. Čím se myslí právě ta proměna vnímání toho žánru napříč časem? Vidíte tady jako spoustu, řekli byste, monster z hororu? Nebo co byste řekli? Prosím? No a taky, jako, že už to je skoro až jako karikatura, mi to přijde. Jako ne nutně, protože tohle patří ke klasickému cyklu studia Universal od zhruba 30. do 50. let. Ale vidíte monstra z hororu? Nebo vidíte i něco jiného? Prosím? Může být, a o to právě jde, že v rámci toho procesu přežánrovění, tak studio Universal, to je nejčastější případ, na kterém se to uvádí, tak mělo cyklus hororu od zhruba 30. let dál, kam patřil Frankenstein, kam patřil Drákula, kam patřila Frankensteinova nevěsta, kam patřil Neviditelný muž, kam patřila Mumie a tak dál a tak podobně. Ale protože to postupně ztrácelo na divácké atraktivitě, tak se Studio Universal rozhodlo novinku Netvora z Černé laguny propagovat jako sci-fi. Čili došlo k procesu přežánrovění, kdy něco, co bylo součástí hororového cyklu, začalo být studiem propagováno jako sci-fi, protože horor v 50. letech byl žánr, který byl na úpadku a populární bylo naopak sci-fi. Takže se studio rozhodlo propagovat film jako sci-fi. To je právě proces přežánrovění, kdy se tím změní i chápání toho, co bylo vnímáno nějak dřív. Takže to, co bylo dřív vnímáno, propagováno a i jako publikem a recenzenty rozpoznáváno jako horory, tak najednou bylo přežánrověno na sci-fi. Takže jsme neměli horory s monstry, jako Netvor z Černé laguny, jako Frankenstein, jako Drákula, jako Frankensteinova nevěsta, ale měli jsme sci-fi. S třeba tragickými antagonisty, kteří vinou vědy, já nevím, se musí potýkat se společností a tak. Že jako to nebyla děsivá monstra, která by měla nahánět hrůzu. Protože po těch 20 letech už lidem nahání hrůzu něco jiného, než tady tahle monstra, která jim hrůzu naháněla ještě ve 30. letech. Takže z hororu, co bylo původně děsivého, rozpoznávaného primárně na základě emoce, protože tam byla monstra, děsivé, něco ohrožujícího, tak se stalo i vnímáním vinou propagace studia a toho, jak to publikum a recenzenti přijali, tak se z toho stalo sci-fi. A to je právě proces toho přežánrovění změny jednoho žánru na jiný. A přehodnocení toho, co dřív patřilo k nějakému žánru, k úplně jinému žánru. A můžeme si to vlastně ukázat i do jisté míry na tom Matrixu, z kterého jsem pouštěl ukázky dřív. Kdy jsme si řekli, že je to i v případě té čtvrky, že to může být sci-fi, thriller, kyberthriller, noir a další akce, kyberpunk a tak dál. Jako co vás napadne? Ale některými to může být v rámci jako procesu přežánrovění vnímáno jako romance, protože ve čtvrce se určujícím stává vztah mezi Neem a Trinity a jak se dají nebo nedají dohromady. A pro některé publikum, pro části recenzentů, recenzentek, ten film primárně není, řekněme, jako sci-fi nebo metafikce nebo něco takového, ale je to romance a výborná romance, nečekaná romance v rámci jako daného cyklu akčních sci-fi filmů Matrixu. To je proces jako přežánrovení ze strany publika, recenzentů, kritiků a nikoli v studia. Takže pokud by jako někdo šel třeba na čtvrtý Matrix s očekáváním akční sci-fi nebo jako akce, kde by byla jako parádní akce, jako v těch předchozích dílech, a místo toho se dočkal romance, kdy je ta akce odvislá od motivace ústřední postavy, kdy zprvu je nemotivovaný a nic vlastně nechce nebo neví, co chce, a pak chce jenom Trinity. A je to jeho hlavní jako motivace spojit se znovu se starou láskou, tak to publikum, které třeba čtvrtý Matrix sleduje jako romanci, tak bude, řekněme, více spokojené než to publikum, které ten film sleduje jako akční, nebo na to jde jako na akčňák.
A mohli bychom ještě řešit tady tyhle věci dál, ale jelikož Martin chce, a tudíž Martine třeba poslechnout, tak můžeme přejít k těm textuálním analýzám, ať se tomu ještě jako pověnujeme. Máte někdo tu textuální analýzu hotovou, nebo chtěl by to někdo nějak jako probrat? Nebo se na něco dotázat? A můžete se zeptat i mě? Já jsem se ptal, jestli jsem to teda správně pochopil, že zpracávám jenom jeden teda ten aspekt. Jako jo, tohle. Nebo jenom jen ten cenu. To už vím. Takže. Tak jak to zadal Martin. A pokrčil s tím někdo nějak, jako, nebo vy jste zmiňovali, že jste měli to kolektivní sledování Fincherova Killera, že jo? A vy jste se zaměřila na co? Já jsem si vzala těch jakoby, asi 4,5 minuty po tom, co střelí. Takže jakoby, jak tam jede na tým motorce a od těch schodů jakoby, jde a ale já jsem jako vlastně jako napsala půlku, ale začala jsem to jako nikde, že jsem vlastně nevěděla, jak začít, aby to dalo smysl. A podíval jste se na celý ten film, nebo? Takže jo, znáte ten celý, OK. No a nějak jsem vzala prostě jako z toho ten aspoň, jak bude začít psat. Takže jsem jakoby napsala tak jakoby druhou půlku vlastně, podle mě. Že to nedává moc jako posledně jako nemusíte se nutně zaměřovat na to, co bylo potom, co jsme probírali, ale jako na nějakou jinou sekvenci nebo pasáž z toho filmu, která vám třeba přijde výrazná nějakým způsobem. Tam se jenom jako zaregistruješ, jako nic to nestojí a vlastně máš rozhodnout už hodnotit jako dokumentů, co předtím psali právě a mě to strašně pomohlo. Klas jako třída, klas. Martin vám poskytoval už tu prezentaci nebo ještě ne? Jo, nevím, myslím. Jo. Protože co se týče té prezentace na textuální analýzu, pane Štove, prosím vás, kývněte, jestli jste nám to už poskytl, tu prezentaci. Podkazy na neposkytl. Posty, které by vám mohly být na pomocné. Tak to byste se měl asi pospíšit. OK. To by mohl, no, když to po vás chce poměrně rychle. Nebo já mu když tak řeknu i, aby vám naposílal ty další věci, protože já jsem mu sdílel jako složku na Google Drive, kde jsou i poznámky z textů, z kapitol, z knih, i odkazy na jednotlivé jako textuální analýzy, které by jako pro vás mohly být inspirativní v tom, jak k tomu přistoupit. Ono jako když si zadáte prostě jako textuální analýza nebo textual analysis i na YouTube, tak jako najdete celou řadu. A ono je třeba dobré, když jste si tak nějak to kolektivně zvolili toho killera, tak na YouTube nebo na Netflixu, ale na YouTube, pokud nemáte Netflix, tak jsou tam třeba jako konkrétní making of nebo i rozhovory s jednotlivými jako lidmi, kteří jako dělali na tom killerovi. A ty jsou jako velmi nápomocné, čeho si tam všímat, jaké postupy se tam používaly a případně proč. A má to fakt až blízko těm jednotlivým jako textuálním analýzám, které se po vás v podstatě chtějí. Takže když je jako zhruba 11-minutový dokument David Fincher and the Killer Crew Breakdown the Brute versus the Killer Fight Scene, tak to má jako vyloženě rozměr textuální analýzy ve video esejové 11-minutové jako making of formě, kdy jsou tam jednotlivé jako hlasy režiséra a komentáře z jeho strany, jak co bylo natočeno. Třeba ta scéna rvačky. Mm-hmm.
then I started to have a little bit of anxiety actually about how dark it was and whether or not I had gone too far. A z toho můžete třeba vycházet, když jako víte, že tam bylo to filmařské, kameramanské, režisérské rozhodnutí, že chtěli, aby ta rvačka byla v co největší tmě a tudíž nebyla až tak jako vidět. A že jako jasně určovali, co publikum má vidět a co má jenom slyšet, na základě čeho se řídit. Takže už třeba víte, že když se jako pustíte tuhle část, tak si můžete všímat konkrétních věcí na základě toho, co ten kameraman v tomhle případě říkal. Že chtěli, aby něco bylo jenom vidět a něco jenom slyšet, a něco, aby nebylo vidět a něco, aby jako nebylo slyšet, nebo ne v určitý moment. Takže tady víte, že třeba jako killer vchází, nebo ten vrah titulní zabiják, vchází do toho domu, kde bude ta rvačka. A víme, že on tam je, protože jsme ho viděli vejít, ale nevíme pořádně, kdo tam je, nebo kde tam je, což vytváří určité jako napětí, jo, nějakou emoci spojenou s konkrétním žánrem, thrillerem třeba. We lit the entire scene once, and it was great because we were able to rehearse things and shoot it in sequence that way. He hears the brute taking a shower. He hears the television coming from the other room, and these things jump around in perspective with the picture cuts that Kirk created. Tohle v podstatě, co říkal člověk, který měl na starost zvukový mix, jestli se nepletu, protože tam nebyl titul, ale myslím, že jsem ho rozpoznal, tak to je vloženě už jako z kategorie textuální analýzy, všímání si konkrétních prvků a jejich postupů v případě filmové formy, že jsme, kameraman říkal, že jsme chtěli, aby jako něco bylo vidět a něco nebylo vidět. A vy si z toho můžete odvodit to, co jsem říkal před chvílí. A člověk, který měl na starost mix zvuku, tak říkal, že chtěli, aby něco bylo slyšet, něco nebylo slyšet. A ještě se jako měnila perspektiva toho, kdy je co slyšet, že něco slyšíme přes toho zabijáka a něco slyšíme, jako protože bychom to slyšeli takhle normálně, kdybychom tam třeba zrovna byli. Oh, this guy has no idea that he's going to get ambushed, but then we, as the audience, are completely surprised because it's the other way around, in fact. And you're a gun, že to mělo za nás jako překvapit to publikum, které něco očekává. Takže když jsme viděli toho zabijáka vcházet, tak jsme mohli na základě toho zatemněného prostoru očekávat, jestli na něj jako někdo vyskočí, že jo? Ale nikdo tam nevyskočil, tak jsme se pak přeorientovali na ten zvuk, nebo na to světlo a zvuk. Víme, že tady je světlo, nikoho tam nevidíme, v pohodě, nikdo na něj nevyskočí, ale přeorientovali jsme se na ten zvuk, který je někdy subjektivní, někdy není. A slyšíme tu vodu z koupelky, takže si domýšlíme, že se tam někdo koupe nebo sprchuje. A tudíž ten vrah, ten zabiják titulní, je ve výhodě, protože ten sprchující o něm pravděpodobně neví. Protože je jako ve vaně nebo ve sprše. A pak máme tu televizi v jiné místnosti. Takže je otázka, kdo je kde. A teď se vyjadřuje střihač, že se mu zamlouvá, jak je to pomalé. Takže se tam jako nějak buduje napětí v rámci thrilleru. Jako velmi pomalu, postupně. A pracuje se s očekáváním. A říká se, že to teda mělo vytvořit to očekávání, že ten zabiják je v převaze, vstupuje do domu, kde se pravděpodobně jako někdo sprchuje, takže zabiják má trumf, nikdo na něj nevyskakuje z těch temných prostor. A přešli jsme jako z těch temných prostor do těch osvětlených prostor, takže ani neočekáváme, že by na ně někdo jako vyskočil, protože jsme se přeorientovali na ten zvuk toho sprchování nebo té televize. A teď najednou z mimo rozvojového prostoru zabiják ztrácí dominanci, protože na něj někdo vyskakuje. A zpomalují jako budované napínové, vloženě jako thrillerové sekvence.
kdy to napětí je vytvářeno pomocí toho, co vidíme a nevidíme, a toho, co slyšíme a neslyšíme, se přechází v prostě do akce, která je nějak pojata. Takže jak konkrétní making of materiály, dokumenty, rozhovory s filmaři pro vás můžou být nápomocné. A ono se jí očekává, že si něco konkrétního dohledáte pro tu textuální analýzu a i pro komparativní analýzu pak v druháku a budete pracovat s nějakými jako relevantními zdroji, což třeba můžou být právě ty dokumenty, rozhovory, a taky se očekává, že to jako nebudou nějaké, řekněme, jako popíkovější laické věci, jakože to nebudou nějaké databáze a uživatelské recenze nebo něco takového, ale že si třeba dohledáte i nějaké věci z knížek nebo ze studií, z diplomových prací a podobně. Nebo můžete udělat to, že se odkážete už na existující studii nebo dokument a napíšete a řeknete si, jako tohle vnímám trochu jinak a už od toho něco vlastního odvinete, protože ono je jako časté, že jak se zadávají tituly, které jsou jako hodně rozebírány, tak jako student, studentka si na rozbor té pětiminutové sekvence vybere něco, co už bylo xkrát rozebírané. A ti lidi, kteří to hodnotí, tak to většinou ví. A taky jako ví, že třeba student, studentka prostě čerpá z něčeho jiného. Takže se aspoň očekává, že to bude odzdrojované a že to bude splňovat ty standardy jako akademické nebo prostě školské, že to bude odzdrojované, že tam bude uvedená literatura, že tam budou poznámky pod čarou a odkážete se ke konkrétním věcem, z kterých jste vycházeli. A tak je třeba dobré, pokud se na to cítíte, vybrat si něco, co tak rozebírané nebylo. Tady víte, že byla rozebíraná u Killera ta sekvence, kdy mělo dojít k tomu prvnímu výstřelu, kterou jsme si rozebrali spolu, a že je rozebíraná poměrně jako precizně v rámci toho 11-minutového dokumentu ta sekvence, kdy vchází do toho domu, kde je ta rvačka a kdy pak odchází. Tak si můžete vybrat nějakou jako jinou pasáž. A případně si jako vyhledat i jiné videoeseje, povětšinou jako na YouTube, třeba ty zahraniční, nikoli ty české, protože ta česká scéna je česká scéna. Prosím? Jo, nebo tady je jako videoesej přímo Storytelling Through Sound, která rozebírá zvuk. A vy si může, a pro vás to může být inspirace, tady tenhle zvuk byl takto rozebrán, a vy se zaměříte na něco, co tam nebylo takhle rozebíráno a věnujete se tomu. Takže když jste měla tu pětiminutovou sekvenci po tom, co jsme rozebírali my, tak se zaměříte na to, jak se tam třeba pracuje se zvukem, nebo můžete se zaměřit na to, jak se tam pracuje se zvukem a s hudbou. Akorát vím, že Netflix má tendence vyloženě jako schazovat jakékoliv videa, streamy a další věci, které jsou na netu, a kde se řeší cokoliv, co se týče Netflixu. Přestože je to v rámci rozboru, takže by to mělo být právně v pořádku, ale Netflix evidentně nemá rád, když člověk řekne, že ho šokuje, že The Killer nebyl nominován na žádného Oscara ani v technických kategoriích. Takže to video, které Martin nahrál na YouTube, zabanoval Netflix do pár hodin, ani ne. A tohle se asi stane i tentokrát, když už řešíme Killera. Ale můžeme to teda udělat. Tak. Máme tam tu hudbu, to už jsme si řekli vlastně minule, poměrně jako netradiční, netrillerovou, která je taková až skoro jako meditativní, prostě odpovídající rozpoložení té ústřední postavy, která navzdory toho, že podělala, co mohla, tak potřebuje být jako v klidu a nebýt rozhozená, nebo si nalhává, že je v klidu, protože je to jeho postup práce, který má nějak zaběhlý, protože se vnímá jako profesionál. Přestože prostě jako podělává, co může, jako od začátku do konce toho filmu, jakož ten film je do velké míry černá komedie a v mnoha ohledech satira. Ale už to, že něco bylo zvoleno jinak, než je konvence. Jo, třeba se očekává, že jste viděli nějaké thrillery se zabijáky. A zabiják něco podělal,
A teďka by začala znít nějaká jako tepající, dramatická hudba, která by vloženě jako dodávala to tempo, ten rytmus a bylo by to pořádně napínavé, protože musí rychle utéct z toho místa, kde se schovával. A teď ale slyšíte tohle, že jo? To je jako skoro klidná, vyzenovaná hudba, když to řeknu takhle. Jako skoro jako meditativní i díky těm hlasům, které jsou tam slyšet. A není to jako rychle sestříhané, jak by jako valily nějaké americké konvence, ale je to ta evropská pomalejší škola, postupné, plynulé, velmi pomalé budování napětí, které je teda budováno třeba tady prostřednictvím toho zvuku, že jo? Protože máme tam tu meditativní hudbu, ale v kontrastu k tomu je ten zvuk, který je součástí toho světa příběhu. Takže tam máme tu hudbu, která je jakoby napojená na toho zabijáka, který se vnímá jako někdo, kdo je profesionál, nic ho nerozhodí, ani jako vraždění lidí, ani to, že se mu výjimečně nepovedlo někoho zavraždit. A v kontrastu s tím je tam ten zvuk toho světa příběhu, ten diegetický zvuk, jak jsme si říkali, jak vám říkal už předtím Martin, který vytváří to napětí, protože slyšíme tam houkačky, že jo. Nevíme, jestli jsou to sanitky, jestli je to policie, ale vytváří to určité napětí, on musí rychle ujet. Jo, protože tam byl výstřel, takže pravděpodobně někdo volal policajty, že jo. A někdo volal sanitku, pravděpodobně. A tady vidíme, že jede policie. Takže je tam kontrast té diegetické hudby a toho zvuku. Teda ne diegetické hudby a toho diegetického zvuku. A teď tady tohle. Všimli jste si toho zvuku? Hlasité dýchání. Takže určitá subjektivizace, větší napojení. Namísto toho, aby to byl thriller, kde on by ujížděl rychle před policií, která by ho naháněla, tak vidíme, jak odjíždí, zbavuje se těch důkazů, k čemuž využívá to popelářské auto. A ten zvuk, který byl jako kontrastní k té hudbě, protože ten zvuk vytvářel napětí, ty sanitky, ta policejní auta a to, kdy musel rychle ujet, tak teď máme zvuk, který se víc napojuje na něj a slaďuje se v podstatě s tou hudbou, ale zároveň je zase kontrastní. Máme subjektivizovanou hudbu a subjektivizovaný zvuk a ta hudba je meditativní, klidná, jak on by se chtěl vnímat a jak se vnímá. On to říká xkrát ve voiceoverech, jo, je to profík, nic ho nerozhodí. Meditativní vyzenovaná hudba. Zvuk hlasitého dýchání, rozšířené zorničky, ještě detail na ně, že jo? Takže evidentně jako až takový profík, jak se vnímá nyní a jako rozhozený z toho, co se stalo. Přestože se jako snaží zachovat si určitou profesionalitu. Takže je tam jako práce s tím, co je subjektivizované, co není subjektivizované, rozpory mezi tím, nebo jak se to slaďuje. A teď komentář mimo obraz, voiceover. Kde je otázka, nakolik to vyprávění je nebo není spolehlivé? Protože Fincher poměrně jako často pracuje s nespolehlivým vyprávěním. Vyprávěním, nebo v těch jako nejznámějších dílech pracuje s nespolehlivým nebo nějak jako klamavým vyprávěním v Klubu rváčů. Viděli jste Klub rváčů? A ten má jakou pointu? Planeta Rozdrobená.
Jasně, no. Že prostě z tak dvou mužů zničí žena a to, že ten, že ti muži jsou vlastně jeden, že jo. A, OK, naschle. Máte už končit, nebo? Jo, za 5 minut, jestli se nepletu. 35. Jo. Tak vás v tom případě nebudu mořit. Už vzhledem toho, že jsme si jako rozebrali další 5-minutovku. Jo, 15.35. Takže jako těmhle věcem v rámci textuální analýzy se můžete věnovat. Bylo by dobrý, domyslíte se, že by fungoval dialog z té scény s tou ženou, když se baví, jak jde zabít. A předtím se ještě baví v tom restaurantu. Tak jako klidně můžete, jako vyberte si fakt to, co vám jako půjde nejvíc, jo. Nebo co budete cítit, okay, že vám jako bude nejbližší. Protože to jako není dvakrát snadný, takže... A v rámci komparativní analýzy pak ve druháku si můžete vybrat třeba killera jako netradiční thriller a jako tradiční thriller jako x desítek let starý. Aha. Všichni nemůžete dělat killera. Proč? To nikdo neřekl. Navíc jsem zadával jako ty tituly. No. Jo. Tak vy, kdo vy ho děláte, tak... Ale jasné, že ti, kteří udělají ty 4 další filmy, tak je možnost, že tam bude jako od těch režisérů režisérek jako něco pak na výběr. Hmm. Takže teď si můžete udělat jako určitou rešerži, budete mít za sebou zvednutý jeden film režiséra a režisérky, od kterého nebo od které tam něco bude. Ale jako killera jsem tam trošku zadal i s tím, že v té desítce filmů, kterou vám nesmím prozrazovat, tak je jako jeden film evropský, francouzský, který bývá uváděn jako inspirace pro The Killera. A není to žádný film od Claude'a Chabrola. Je to film od jiného režiséra. To je to, jak jste na to narážel.